jako Sedlčany, 0-4-1. Musíš dopředu, ty vole, to tě neučili. Je to jako Barcelona, no. Už ten balón. To je živá, ty vole. Tam jdu si dělat. Žlutou za nesportovní chování. A pade do kasy. 50 do kasy. Za pět tisíc, zase asi, vole. A vy nemáte za žlutou kartu nic? Máme, vole, že jo. Kolik už jsem to za 2000, že jo, s dresem byla zpačená. Dresama? Jsi ztratil dres, vole, při zápase? Proč, ty vole, když je tady dres do kasrálu? To jsme na nový tým, jestli to nemůžeme pokud to se své dresy. Jste objednali? Jaký? Cože? Tady dá si černý. Černý? Jenom jedný, jo. Jednosadý ten spíš. Bílým písmem. Máme trojek, jo, fakt to. Zelení a pojmu. Bílým písmem. A co s dresama nebo co? Ale já si neviděl. Hele, co s dresama nebo? Co? Drezy, vole. Co s dresama? Můžu se na něj koukat, vole. Ale ne, že jsi dostal, že jsi tam za 2000, jo, co jsi říkal, vole. Ten drezy je 600 fakt, a ti příspěvky, vole, jo. Pičoviny, vole, vole. A ty děláš v těch železnicích, tam se krade, ty vole, že to máš nakradný za půl hodiny, ty vole. Spíš někdo jde. Tak ví to, no přesně všechno, vole, od kolejnic až po lokomotivu, ty vole. Ty vole, kdyby si tam hodil, vole, ty píčo, se dobře má to natáš. Pendolino, vole, ukrás, vole. Někdo se vole, je, vole, proti, vole, remium, vole. A nemálo zrovna. To poznáš někdo. No teď ten váš ředitel, ten byl obviněnej za tom, vole, že vole tam. Kolik má 500 litrů měsíčně. Tak to ještě má hovno, vole. Jo, no, pojde. Za to bych nestal, ty vole. Za 500. Sypejš. Ale za 10 000. Mě to baví, vole, chodit do té práce, když mě neplatí. To zarbo. Sypejš. Krok před zítra potřebuji poskat zahradu. Ty na to nemáš robota, ty vole. To právě si tady ty jsi robot, ne? To byl ty ten robot, ty vole. Dobře, ale hlavně neříkej posekej všechno, vole, aby to nedopadlo jako u nás, vole. A ten řekl posekat všechno, tak jsem to vzal ze stromkama, vole. No sypejš. Brba, vole, a všechno šlo do popelu. Co chovnu, padá sekačkovi. No jasně. Normálně ne. Třeba jsem to jednou se naklonil a přel jsem jí podruhý, jak byla, vole. Pak jsem vyměnil nože a jsem znova, ty vole. A jak jsi posekal ty velký stromky? Ne, co jsou u plotu, ty ne, ale co jsme měli všechny ty stromky, co byly, co jsme tam měli, ta smuteční vrba a tohle, to jsem všechno sundal, vole. Tam byly nějaký kytky, tulipány a tohle, to jsem sundal taky. Z toho padá listí, ať to zhovnu. Akorát ten ořech to nechtěl brát, no. Ten jsem tam nechal. Beral to!
Ty vole, to se nemím představit, jak vole pokácíš vrbů, vole, se tak to vole. Přijí přijet třikrát nebo čtyřikrát. A já, ty vole. Nemají naklonit, vole, byla malá, jaký naklonil, malá, jak to zvládnu, že jo. No, jasně. Ten řek, rozkaz měl jasně. A když je to takovýhle, tak to nakloníš a poseká to jak hovno. To má takovýhle proutky, vole, to je nic. A ten trpaslík, no, ten se taky blbě, vole. Porcelánovej. No. Ten jsem musel rozdupat, vole. Tam na zahradě zašla nic nějaká vyšně nebo co, vole. To bylo takhle velký. A co dup, vole? Neposekal si dup? To ne, to tam nemáme. Já jsme tam nějaký keř. Nějaký... Cukr tlačil si kačku nahoru, vole. Ty vole, ty jsi. Hovaru. Mě si tady, vole. To má za 500, co jsi pečej. Dejchej. Narkózu. Jedna narkóza. Jednu, ale velkou, vole. Ty vole. Je vidět, že je to amatér, furt nadává. Amatér. Země. Jsi říkal, to je to horší. Jsi amatér, říká amatér, vole. Tak kluci, ty vole. Schwarzenberg, vole. Teď vám to někdo nedovolil, vole, střídat. Ten tam chrápe a má se dobře, vole. Zaspal trošku. Je v krekli. Ty vole, kolik berou, vole, pomezní tady, litr? Vole, v hujardí do prdele, to už mě. Ale myslím, jako od svazu, kolik berou za utkání, litr? Otoču kamerou na druhou stranu. Někdy třeba i 15. Patnáct? Já nechci být na Nově, vole, večer. Na Nově nebudeš, budeš jenom na TNCZ, vole. To si taky ne. To je něčí hlava. Už tam budu, ty vole, ti to brže. To musí vysušit, ne? Co děláš, ty vole? No. Já jsem točil střídání, ne? Kreknutej. To jsme všichni. To je ten nealkoholický kozel včera, vole. Posravej, jo. Udržba, vole. To je magor. Ty král. Rovně hoďo. Srovnáme to. To je pravá, úplně. Pojď, pojď, pojď. Thank you.
Co se tam děje? On šel do někoho pačkou, tady byl on. Jo. Pardon. Padesátá, šestá minuta zápasu. Pátou branku domácího mužstva střelil hráč číslo 16. Na utkání Sokol Nová Ves Podbrží a SK Sokol Semice 5-1. Předali jste si Baťo Hladíče. Cože? To nevadí. To není pro mě. To je pro svás. Ale policaj, kdo to si zahrál? Ty dva mladíky. No jak tam bude úplně hrče, to policajt tam víš, co právě zrovna. Ty dva týkové, jak mu vole, zabavili papíry. Tak akorát, co se stane, dostaneš 1000 korun po zubu. Dobrá. No. To je docela dobrý. Ale jako vole, co si oni dovolili? Tak já si nechci udělat, jak jsi udělal. A co? Co bylo to dělat? Tam na díci bylo u pivovaru, na Andělu, nebo tam. Ty policajti jako je nějak prdali, jo? Ne, nic, jako... Oni mrdali, jo, oni ty policajti. Prej, vole, právě, já někdyž psal, jak se na to nestepil, ale to je to. Fakt, jo. Napište ti kundou, co tam nemám čas tady čekat na tebe. Na
Urážka veřejného činitele, vole. Dostanou. Dostanou. Tak jako kdyby tohle... Myslím, že na SPčko by takhle moc nemluvil, tam by dostal takovou rychtu, že... PSPčko? SPčko. PSP? SP je. Speciální policijní jednotka. Ne, to jsou roboti, co jezdí na fotbaly a takhle. Roboti. Už je dorazil. No to zkoušel ten... To zkoušeli, když hráli ty slávisti v té Kutné Hoře, no. Co? Tam zkoušeli něco na ně řvát, na SPčka, nějaký držky. A dostali do držky a... Okay, to. No a něco tam na ně řvali, víš co, jako to, no tak něco. Třeba, hej, PSP. Golem tam někoho zašláp, speciální policijní jednotka. To jsou ty, když jdou na ty zásahy. No. A nebo dělaj tyhle ty, když se zabarkáde v bance, co bylo na Novodvorský, tak to taky dělají, no. Ani ne, právě, já tam pár lidí znám. No, ale to je na OUZ, zase, to je něco jiného. Tyhle ty dělají. Jakoby fotbaly a pak přepadení a tohleto a ulozy ty dělají organizovaný zločin, ty jsou proti... Si to najdi na netu, jaký je v tom rozdíl mezi urnou a SPčkem. To je jasný, že to je, myslím, že to je tak jako, že to je první a druhá zásahovka. A první je jako třeba urna a druhá. To třeba vedle v baráku byl frér a ten měl doma 50 kg heroinu. Tak si pro něj došli a takhle byli tam vole v těch kuklách právě z SPčka, protože ty sídlej na policejní akademii, což je asi 30 metrů. O to barák. Ne, přijela dodávka, vyskákalo... Dávají. Kucí, nezapomeňte si štípnou lísky. Ne, vyskákalo z toho... Hele. Revizor tam byla, víš co? Vyskákali z toho... Kucí, povinně každý rozlišit... Všichni oblečený... Každý měl vole nějakýho kvéra. Oni mají nějaký ty MP4 nebo něco takového. Hele. A zapomněli berenidlo, vole. Tak fresh se šel vrátit pro berenidlo, ty vole. Víš co, ty vole, do auta, ty vole. No, protože on byl zabarikádovaný, že jo, nechtěl by víc. No, to ne. A hodil tam ještě granát. Hodil tam dívovnice, aby se to trošku vyčistilo. Já bych si odlikal se do Ne, ti tam hodí tříšťák, viď? Zabavili mu to, jo? No, jsme seděli v hospodě, koukáme, co se děje, ty vole. A přijeli, vole, vyskákali z toho a za 5 minut ho už vedli, vole, měl tu... A byli vyštěpali jako šli, jo? A byli. A byl zabarikádovaný, vole. Tak kuci, já jdu na pivo. Kafe, no tak to už neměl žádná malá ryba, když jsem měl 50 kg, vole. To neměl, nebo no. To byl nějaký Arab, nebo to bylo. To byl žádný malý člověk, tyve, ten už to měl docela ostře. Tam měl omítku, vole. No neměl v tom omítku. Jak křídu, vole, tam měl to v kolečku, víš co. Pak tam měl nějaký granáty, prej, a doma ještě, vole, a střelný zbraně. A pak se zjistilo, že prej musel lajnovat hřiště, ty vole, někam nějakou, vole. No. To se nezjistilo, vole. Já připravený mám. A dostal 15 let. Dostal 15 let. Taky jsem jednou vyjel 100 kg hašiše, vole. To taky byla docela dobrá koule. Ty vole. Já bych se nedělal, kdybych to dostal v Česku. Ale frajer to za 14 dní prodal a měl... Vole, nikdy nikdy neviděl. Měl prachy a zmizel, vole. Jsou takovýhle fréři, jo. Artistická tradice.
Ty král. Hlavně, že ty tam běháš. Ale to na těle. Ty vole, to je ono. Nemocný. Jenom někdy, viď? Tak on to toč, vole. Přibliž, pořádně přibliž, vole. A který kdo? Pěkně hat-trick, ty vole, připravila dolů. To na sere, to. Jo, řekl mi to. I ten druhý málem tam tím právě. Našel se ho, chudá, jo. 68. minuta zápasu. 7, ty dostanou 10, jo. Ještě 3 dostanou. Hráč 104, Pastrík Jan. Tam zápasu Sokol Nová Ves Podbeží a FK Sokol Semice 7-1. Ale je bohu teď vypšlo, jako když to bylo teď vyvrát, co by to přihrál, ale kde teď. Ale jsem. Ale podívám, kde balón. Já. A, sám to. Včera letěli dva. Pomocí si už umývali, protože jsme měli 50. Myslím, že byste nám měli. Balón, 50 let asi. Stop. Jsem byl ve Vrimáji, no, tak jsem letěl občas níže. To bylo fakt tak 49. minuta zápasu. Domácí mužstvu dochází ke střídání. Odstupuje hráč číslo 9, Doležal Jan. Nastupuje hráč číslo 14, Zikán Ladislav. Sami hrajte.
Cukrdi do prdele, ty vole. Jaký? Ale já nemám mikrofon, já nebudu nic, vole, to. Pohodě. Na 3.13. To ono vytáhne, kdyby byl mikrofon. 20 minut, je konec. 70. První minuta zápasu mužstvu domácích dochází ke druhému střídání. Odstupuje hráč číslo 7, Kůň Zuboš. Nastupuje hráč číslo 10, Šoma Tomáš. Honzo! Rosovice B. A kam to chcete s tím Bčkem dokopat? Do první A? První B? První A už by bylo moc, jo? Že bychom museli posílit. Jak posílit, ty vole, první A je prtné. Jako když se až teď schází 12 lidí, vole, že nikdo pracuje, nikdo ne, že jo, tak to si jde třeba 12 lidí, tak by se musel mít ještě 4 hráče aspoň. Teď těch tam je napsaných 19, ty vole, jako by na tom... Ne, počítej, tam třeba je napsaný Pecka, vlastně mladý a tyhle, vole, Šokman, vole, to vůbec nepočítej, vole. No, ten nechodí vůbec. A ten jeden je zavřený, ne? Dáka, no. To má drahý, vole. Kde sedí? Na Ruzině. Na Ruzině. Tak to bude dělat mámu asi. Ona. No ne? Myslíš, že ty cikáni se na to budou ptát? Možná ty by si dělal mámu. To vůbec. Ty jo, ty ve vandráci. Hlavně bude páčko. 75. minuta zápasu. Oskou vrátku domácí. Střelil hráč číslo 14. Říká Ladislav.
Stav utkání Sokol Nová Ves. Budu muset být něčeho vyšším. To je jiné, on tam je na 3 měsíce. 72. Já on dostal 3 měsíce, no. Takže jako tam ani to by to vůbec nemělo. To by musel mít dvě. A on zase není takový, že by se nenechal. 76. minuta zápasu. No tak ale víš co, ty vole, do sprchy, vole. Ale on se nebude. Polovina lidí, co chodí do čerta, vole, tak tam dělala, vole. Když si někdo stěžoval nějaký vězeň hodně, tak mu tam prostě, vole, udělali celkem šmelo, ty vole. Tak on se nemusí bát vězňů, ale vole, dozorce, vole, to jsou svině. To vždycky byly svině, jo? No jasně, ale teď je prostě vykrmí, když budou chtěl, tě prostě vykrmí. To jsou klipové, který bych potřeboval být vždycky jako první. Tě prostě vykrmí, ty vole, když budeš chtít. To jsou zmrdi, vole. Ty by potřebovali na výdržku jako první. No počkej, ale tak jako jsi odnětí svobody, tak žádnou svobodu nemáš, že jo? To nemáš. Ne, víš co, jako říkal známej, co dělá, jako on dělá v Ostravě ve věznici, dozorce, on říká, je prostě v odnětí svobody, tak pro nás dozorce žádnou svobodu prostě nemá. A hotovo. A takhle se k tím chovají, víš co. A když si stěžuje, jako na špatný zacházení, tak dostane většinou takovou čočku, ty vole, že už si pak nestěžuje, vole. Tak skupu ho tam, no, to je jasný. Dostane tam raketu, no. Bacha, uhni, s tou hlavou. Ty se... Jde mu něco utrh. Dané. První žlutou kartu obdržel hráč.
To je zbytečný. Halo, na půlce, vole. A jestli mu něco utrh nebo tohle, ty vole, tak frér, to, vole, tak frér, dostaneš, ty vole, bude marodit, vole. No. Kodí, prdeli. No, ty vole. No, ten je vajzlý, já nevím, kde. Adi, ale a mirda. Zikyčile. Co tady, pojď. Co to bylo? On se ukopal se. Třikrát se ukopli, vole. Co
9, no tak ty dostanu desítku, no. Ještě vole, pět minut. No jo, desítku, no. Desátá, šestá minuta zápasu. Devátou branku doma střelil hráč číslo 6, Novák David. Stav utkání Sokol Nová Ves Podplyší, AFK, Sokol Semice, 9-1. Mazej polaní, dělej! Tam! V Břichovicích, ne? Tak kousek. Ale
Dobrý, jo.